It's a welterweight showcase between Nate Diaz and Conor McGregor. Mnozí z vás jste po mně chtěli, abych natočil zápas Diaze proti McGregorovi. A tak to tady welterweight váha a zápas Conora McGregora, který právě v tuto chvíli přichází do arény. Irský tygr The Notorious dnes vyzve amerického bojovníka, který vyznává brazilské bojové umění jiu-jitsu, Nate Diaze. McGregor ještě na posledních prohlídkách. Všechno je v pořádku a McGregor vstupuje do oktagonu ve snaze takového revenge, odplaty za minulou prohru. Conor McGregor hodně pracoval na tom, aby ubránil submissiony Nate Diaze. Přece jenom Nate Diaz, 22 výher, 110 submissionů, to je hodně dobrá bilance Diaze. A tady je Nate Diaz. With an impressive record of submission victories. He's also got a very active and effective boxing style. Look for him to throw. To v chvíli vstupuje i Nate Diaz do oktagonu. Takže máme oba dva zápasníky v oktagonu. Ještě rychlý přehled obou dvou bojovníků dnešního večera. Hlavního zápasu UFC 202. A tady je Bruce Buffer. Hlavní rozhodčí toto utkání bude Yves Lavin. Je čas představit se oba bojovníky. Conor McGregor a jeho protivník Nate Diaz. Všechno je jistý připraveno k zahájení tohoto utkání. Velká rivalita mezi Conorem McGregorem a Natem Diazem. Ani si neťukli. Utkání bylo zahájeno. První dobrý kop McGregora na hlavu, Nate Diaze. A Diaz mu to vrací. A teď nádherný kop opět, Conor McGregor. Ukazuje, že před Natem Diazem se nebude strachovat o své kopy. A podívejte, Nate Diaz už má zakrvácený obličej.
A opět nádherný kop. McGregor začíná. Teď ale Diaz ukázali svoje rychlé nohy. A čistá kombinace McGregora. McGregor podkopnul Diaze, ale Diaz se rychle zvednul. A nádherný kop. McGregor teďkon zasadil tvrdé rány na hlavu Diaze. McGregor čeká na tu svoji šanci. Nechává Diaze útočit a pak přicházejí tvrdé rány. Teď ale Diaz měl rychlejší nohu. A nádherný pravý hák McGregora. McGregorovi kopačky na hlavu jsou hodně účinné. A Diaz opět zavrávoral na nohách. Za mě první kolo jasně pro Conora McGregora. No, dobrý. Zajímavé rozhodnutí Diaze, že se po dvou hodinách rozhodnul pustit McGregora. Asi neunášel, že dostal nakládačku. První kolo jasně pro McGregora. O tom žádná. A nádherný kop od McGregora. A je konec. Nate Diaz byl knockoutován. Tak ani dvouhodinové držení Gregorovi nohy mu nestačilo, protože Conor McGregor ukončuje knockoutem tento zápas ve druhém kole. Ale ten takedown, no to bylo neskutečné, co McGregor předvedl. Oh. A tady už Nate Diaz byl v koncích, to už. A tady ho Gregor vypnul. Nate Diaz se nemohl ubránit a ještě jednu mu tam Gregor přidal. Je rozhodnuto, McGregor poráží v odvětě Diaze. Ve druhém kole na knockout. Odveta je splacena. A jak by řekl Conor McGregor, surprise, surprise, motherfucker, King is back.